Hotelová škola v Mariánskych Lázních nabízí svým studentům globální vzdělání v gastronomickém oboru, jehož součástí jsou také barmanské kurzy. V pátek 27. ledna jsme s naší kamerou navštívili účastníky jednoho z barmanských kurzů na této škole. Ten kurz je určen pro studenty druhých a třetích ročníků odborné školy. Sami se přihlásili na základě dobrovolného zájmu o to vzdělávání. Kurz trvá 4 dny a 5. den tedy dnes jsou právě zkoušky. Pod vedením lektorů České barmanské asociace si studenti osvojují znalosti produktů a surovin, používání inventáře a samozřejmě práci za barem. A dnešní den je souborná zkouška, kdy právě musí předvést své znalosti teoretické a praktické. Ta samotná zkouška je relativně náročná, trošku připomíná maturitní zkoušku, skládá se ze 3 částí, teoretické, ústní zkoušky a praktické zkoušky. Získané znalosti a dovednosti pak mohou absolventi využít především v praxi, v tomto oboru doma i v zahraničí. Mohou samozřejmě v rámci letní brigády, v rámci aktivit práce se zaměřovat právě na ten bar a na práci za barem a určitě se pro ně uplatnění najde, protože ten trh práce je tady tím věcem velmi otevřen. Je pravidlem, že oblíbenější částí zkoušky mezi studenty je ta praktická, nicméně je třeba zvládnout také teorii. Většinou se jedná o velmi šikovné žáky, protože se právě proto dobrovolně přihlásili, chtějí ten obor studovat, chtějí se vzdělávat. Musím je pochválit, v té praktické části, kterou já dneska dozoruji, jim to jde velmi dobře. V tuhle chvíli 2 kolegyně si konkrétně připravují své suroviny a inventář, který budou připravovat namíchaný nápoj a ostatní spolužáci imitují publikum, respektive hosty na baru. Barmanské kurzy se na hotelové škole konají většinou 2x do roka a výsledkem je osvědčení, které sebou nese jisté výhody. Absolventi kurzu získají certifikát, který je akreditován Českou barmanskou a Mezinárodní barmanskou asociací, je dvoujazyčný a je v českém a anglickém jazyce a opravňuje je k tomu vycestovat do zahraničí a v rámci Mezinárodní barmanské asociace se ucházet o pracovní místo barmana. Má unikátní kód, je archivován v centru našeho sídla a je platný právě v těch 50 členských státech, které sdružuje Mezinárodní barmanská asociace. Barmanský kurz úspěšně absolvovalo všech 17 přihlášených studentů.